O víkendu se návštěvníkům již po šesté v České republice otevřely jindy nepřístupné zahrady. Za zážitkem z poznávání zahradního umění a architektury se ale mohli lidé vypravit i do běžně navštěvovaných parků či veřejných prostranství. Výjimkou nebyly ani nedávno obnovené Jiráskovy sady v Litoměřicích. Dnes největší litoměřický park vznikal postupně, patrně na základech dvou školních hřišť založených v polovině 19. století. Významnější parkové a zahradní úpravy byly realizovány v letech 1890 až 1892. Poslední rozsáhlejší obnova skončila letos na jaře a nakolik se dílo podařilo, měl ověřit právě také svátek otevřených zahrad. V sobotu 13. června zde trávilo netradiční odpoledne v zelení se zajímavým doprovodným programem mnoho lidí, především rodin s dětmi. Začátek programu nabídl návštěvníkům kromě informací o parku také hudební zážitky, rodinnou hru, sportovní klání, občerstvení, relaxaci i překvapení v podobě originální informačního systému. Došlo také na vystoupení mažoretek a dětského flétnového souboru. Zahráli i Petr Kalandra Memory Band a Lucie Zemanová se Soul Sisters. Svátek otevírání běžně nepřístupných zahrad veřejnosti vznikl původně ve Velké Británii. Jeho ohlas každoročně roste a projekt se stává celoevropskou tradicí. Jenom v Česku se do něj loni zapojila více než stovka objektů. Hlavním organizátorem víkendu otevřených zahrad na národní úrovni je občanské sdružení Průvodce parkem. V Litoměřicích akci připravilo město spolu s nadací Proměny a dalšími partnery.